يعني الكلام ده ماشي. تمام انا طلبت تمام بيتكو، طلبت بيتكو، انا بكره على سكوسر ميتش كويشتيا بيش é muito possível, pode. Cabra. Cabra. Mám šest mačku. Mám šest sarva, mám šest natka zetko. Very good player, man. Mám šest natka zetko, mám šest natka. Mám šest natka zetko. Nepikuj, Xanze, jeb na to, nepikuj. Mám šest natku máte zetku, vem tej. Zetko, mám šest natka zetko. Dobrý. Já jsem umřel při tom, jak jsem si ji vzal do ruky. Náš teammate má 30 ping. Já jsi šel defuzo, slyšel jste to taky? Ne. Ne. Já jsi šel defuzka, a jsem se legíš vrátí tu. To by bylo dobrý, jo. Co teď bylo? Já to z Dendovi screenshotuju, že máš M16 druhý kolo za za téčka, vol. Hej, čekej, Martyr má také M16. Kde jí vzal, vole? Oni měli dvě. Co jsi úplně ty to bylo, jenom jednu. Martyr, vole. Já jsem si taky myslel, že... Já udal volbejko, co tady. On se strašně portuje, ho nemůžu trefit. No a portuje, no. Martyr, ukaž se, Martyr. Ujednej mi tu M16, viď? No. To je můj boj. No. Podíváme se na misu. Misa. Že to musím urfnout, vole. No asi, kámo. Aha, tak on je skandu X risk, tak já nevím, co chceš, on je z risku. No ti říkám, že tam je z risku, borec. Risk je uno. How about you risk some bitches? Já u dohoru gampí vám. Spadli z toho na mapě. Jo. On tam byl minulý kolo. A vpravo nebo na levo? Na levo. Jeden na Bčku. Celý standoff s jedním F. Dávej větší stěny, než až kubovej. No Bobr Simon. Meteran. Zadko. Není normální, minus 40. Tak kde všude oni jsou? A Martyl se hází nejdy pod nohy na spawnu. Lentuj někdo mám. Je ještě jeden jeho. No. Zas mám 3 asisty. Ty nevidíš moje rukavice, že ne? Trž hubu. Martyr je AFK. Jeden vám jde přes mid. Oba dva tam jsou. 24. Nepíkuj za mě. Ty jsi dal stát, ale. Oni jsou dump shit. Okay. Co dělá? To je kokot. To musí já... Co? Co? Viděli jste už, jak tam byl ten výbuch? To nebyl již 5 sekund. To nebylo 5 sekund. Já jsem dneska jsem hrál kumpet a začal jsem defovat předtím, než to začalo teď to tíkat rychle. A bouchlo mi to. A týpek to začne potom, ale když je to stihne, tak to se děje. Takže už někam určitě není to jedna. Budu rád na midu, tam jsou 4, vole. Píše Bobr Simon Fazy. Jo, asi že jsi někdo. No, on napsal Xanzo Racist, tak on tam vzpomení. Planted.
Zetko, já myslel, že ho tam pushuje ten týpek, nevím, kdo tam je. Už 51. No a tam jsem, ale kámo, on je týpek třikrát rychlejší jak já. 51 bylo arena. Zasraný to nitrate. Prostě nevyběhnout, prostě nevyběhnout ze Zetka na short, než já vůbec oběhnu tu stěnu. Koko, tak to je fuck? Koko. No, Alisa pričí, to je. Matko, vymrdaná. No hej. Tak dobře, jsem dal, točil. No, kde jsi to za Titan? Máš 16 tisíc každý kolo. Jako co jsem viděl, tak každý kolo měl na baj, jo? Za ten flash, kámo, jsem sám na Ačku. Moje skrepo. Dává přesně nějak kokot, ale. Půjdem B? Můžeme asi, tam je ten jeden týpek, ale. No tak teď jsme šli po každý kolo na Ačko. Já ne, já lurkuju B. Jo, takže teď jdeš lurkovat A. Ne, já jsem na B. Jo, your mom suck my dick. Klasický Rus, no. To není první zbraně M16? Jeden je na topu. Hej, dejte kick Martyrovi. Vypušujte to, vypušujte na ten site a zabijte toho kopu. Vlazí za flash. Jseš normální. Dude si nejde, že ani netrfu, jsi normální. Sam si dej bovky k tomu kážovi. Kau. Flashnu jsem to. Oni tady jsou dva! Když tady jsou dva, kámo. Můžu koupit, co dělají, rusáci koupí. Co se děje? A no ta, proč to nevystřelilo? Jo, defuje. Slyším. Nice. To bylo, kámo. Bobr jsem jen. Prostě na bobra, kámo, no. Nemůžeš nic. God bless him. Fuck these Russian kids. Oni nemají kam třeba pět čítat, že teda prohrát pistou nám. Bude hrát ti glockům, jsem 16 armorem. No jasně, ty nemusíš tak obrát. Protože taky ten týpek dostal tolik minut, vole. Ode mě. 4 hlavy z glocku. Ne, UMPčko znova ne, prosím. Já nikdo tě nerozumí, porec. Píše rusky. Nipa, no, napsal Nipa. Není Gčko. Napsal Nipa, Ninga. Kurva. Karlba, moreč, je to píše s rybou. Dává stěny a svým týpe. Kurva, tak. Jsem se flashnul. Jeden má full night. A já full flash. Flash má full night. Až čiti. Já dostanu prefer. Míša. Kurva, já jsem se blokl. Plá. To měl full night, takže bys ho měl dojebat. Fáze nepíkuj, počkej, jestli až ti půjde. M16. Kde jsi sebral zase goldy, no, vole? Tady. No vy reálně všichni máte glouky a knife, vole, já tady mám skoro nej tamto knife za 1000 goldů. No. Kdybyste se podělili, to se říct nedá.
Já bych se rád podělal. Ty kam s náma chodíš, vojsi jednou týdně. Jo, jednou týdně to jo, ty sranu, hlavně že mi voláš každou chvíli 24/7 na Messenger, vej vole. Pak si tě musím zablokovat. A ty mu to nezvedáš? Proč bych mu to zvedal, když mu to tipnu a odepíšu? No proč by ti on potom dával gody? Tak tady to jestli hrál Black Evolution. No já hrám za Reapers. Jeden je B. Ne, to není moc velká sláva. Máš clear, no? Já jsem učil elektra. To byl prefire. Já jdu krejt. Dory! Jasně, dám už 4 hity a ani asist. Ten zasloužíš. Zlobíš. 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 Tam Zlobíš. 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 Dá nám to plus 5. Máme plus 20. No tak, dostanu první šut hlavu. Infofasken. Dva jsou Bčko. Týpek se portuje jak svině. Tady ho pozadu je namazen do určitě. No co čekáte ty vole, máte tam dva, jste tam tři vole. No! Já tam prostě hraj kuličovku si dám. Uběhajte všechno, klasicky. Já jsem viděl, že si kraušnul. Ne, to není bojený Dragon Glass. Kdo ten? Tony. Ale on má Tony X trade, takže on tradí. Koupil jsem 16 karty ve Dragon Glass. Je to docela jedno. Pomalu jsem někdy se na AKčku. No radši budu mít vole. Radši budu kámo bez skinu. Já bych 8 kresy nakáču klidně měl, kdyby si to potom fixil. Čokuji. Dragon Glass Bion by se taky hodil. Co? Mě dej goldy. Já to. Jsi kup goldy, jo. Top 1. Jde mi to. Ahoj, ahoj. Kuku. Zasraj bober sami. Papa. Top 1. Já jsem top. Portuj se. No Barney se mi zase do superposta, nemůže se dostat ven, ale půjč se tupek. Znači to asi nevšam, mám tu kočku se jmenuje Barney. Ona po každý zase podposta, se nemůže dostat ven. Říká na týmej to. Jo, to je ten týpek, co mi dal první shot hlavu. A to není jenom na Zenru, to myslím na toho cápka. A ne, já, on říká Mandry, tak mi zajímá, jestli má teď na iPad. Straný bobr. Ramengan. Máš tak na Marvelza. Hej, ten namaroval. Hej, fej, si ty gafry nepadím vůbec náhodou. Co jsi fabry? Your mom. To je prostě Tony, 40, 40, 40. Klasický Tony, no. Prostě Tony, jo, co chceš od Tonyho, kámo. Prostě Tony s Dragon Glassem, suck me. Prostě ten, realiťák Tony. No, 140, 140, 140, 140. Suck me. Já si fuck you, Tony. Minus 0, tady ten týpek mi pije krev, ty vole. Ten Míša. Prefire ten to ne, vole.
A blbej. Prostě Tony, kámo. A musíte dát druhý kill a to byl... Jasně, Xanzi, buď přede mnou, úplně zasloužený to máš. Já vím. Tony ty Elite. Vole. Ty krávo. Tony Elite. Tony zandal. No, to je dobrý. Tak dobrý, aspoň že tak, ty vole.